V těchto místech v sousedství zimního stadionu by mohla vyrůst nová zóna pro kvalitní trávení volného času dětí, dospělých i seniorů. Město zpracovalo projekt, ve kterém počítá s vybudováním areálu, jehož součástí by byla dětská hřiště pro 3 rozdílné věkové skupiny, travnatá plocha pro míčové hry a inline stezka. V areálu hřiště budou umístěny i takové venkovní posilovací stroje pro dospělou populaci, které můžou využívat i seniori. Zajímavou novinkou by mohl být tzv. Pitpad, který je kombinací minigolfu a kulečníku. Rozpočet areálu v této podobě činí 10 milionů korun. Dotace, o které bude město usilovat, by mohly pokrýt až 85% této částky. K podání žádosti je třeba zjistit i názor veřejnosti. Proto město organizuje dotazníkové šetření, kde mohou se obyvatele vyjádřit jednak k současným možnostem volnočasové sportovní infrastruktury ve městě a jednak se mohou taky vyjádřit, nakolik si myslí, že budou budoucí centrum využívat. Anketní lístky jsou k dispozici na www stránkách města, ve školách, v Domu dětí a mládeže Astra a na dalších veřejně přístupných místech. Můžete si je vyzvednout i v informačním centru na náměstí ve Frenštátě. Dotazníkové šetření bude probíhat od 26. ledna do 6. února. Do 21. února musí město projekt předložit k posouzení. Pokud s žádostí o dotaci uspěje, vyroste ve Frenštátě nová zóna volného času před prázdninami 2013.